co si pohlídat u stavby komína. Teďka bych se zaměřil na tu část, kdy vlastně ten komín prostupuje konstrukcemi. Nemožná tak ta samotná stavba, jak postaví ten samotný komín, ale jednak načasování stavby komína a potom ty věci, které souvisí s těmi prostupy, jak s prostupem stropní konstrukce, tak potom střechy. A tady většinou řešíme tři zásadní věci, a to je požární bezpečnost, potom je to napojení na vlastně na krytinu, a což většinou problém nebývá tak velký, ale už větší problém je napojení na tu pojistnou hydroizolaci, která je pod tou krytinou, a potom také napojení na parotěsnou vrstvu jakoby ze spoda z interiéru. A i když většina těch komínů, možná všechny, mají nějaké systémové řešení, tak v praxi se setkáváme s tím, že vlastně ti komínci nebo ti, co staví ten komín, tak to úplně neřeší, protože oni už vlastně potom, oni jenom postaví komín a nedopojují nějak, neřeší to napojení těch konstrukcí, a většinou řemeslníci úplně na to nekladou důraz. Jo. Většinou to oplechování ještě většinou dopadá dobře k té krytině, ale ta pojistná hydroizolace tak už tak často dobře dořešena nebývá, a už třeba z toho důvodu, že právě při té stavbě toho komína tam není ten komponent, který by mi to umožňoval jednoduše napojit, a často se to prostě jenom nějak přilepí se na ten komín střešní folie, což by vlastně nemělo být, protože ta folie není nehořlavý materiál a většinou by tam mělo být nějaký odstup, 5 cm třeba od té konstrukce, takže by to mělo být řešeno buď to nějakým plechem nebo něčím prostě jiným, a těch komínů, které jsou i systémy, kde vlastně nemusí být žádný odstup od toho komína, ale těch je spíše, to je spíše výjimka. Takže už to je v té fázi té montáže toho komína, že by tam ty jako systémové prvky měly být. Takže a to samé pro tu parotěsnou vrstvu, že tam, pokud mám jenom tu stavebnici nebo ten plechový komín, tak potom se mi tam jako nějaká padobrzda jako obtížně dopojuje, pokud k tomu nemám ty správné komponenty. A pokud už to není zakomponováno při té stavbě. Takže to je dobré si pohlídat a vlastně vykomunikovat i s dodavatelem toho komína. A to samozřejmě, to napojení a ty prostupy prostě souvisí s požární bezpečností. Že pokud tam něco podcením, tak mám větší riziko, že mi tam něco toho komína může chytnout, a je dobré dodržovat ty montážní návody a doporučení těch výrobců. Další věc je, vlastně kdy je ideální ten komín postavit. Z naší praxe je to ideální ve chvíli, kdy vlastně máme nějaký hrubý skelet a chystáme se v podstatě těsně před montáží krytiny, kdy už i ten řemeslník, který montuje ten komín, tak už má v podstatě v úrovni té krytiny po čem chodit, ale zároveň před tou krytinou, protože když už máme hotovou krytinu, tak zase už a to může být více komplikací, a obzvláště pokud máme třeba nadkrokevní izolaci, kde už máme hotový celý střešní plášť a potom jsme teprve měli montovat komín. Takže ideálně je to ve fázi toho hrubého skeletu, kdy zaklapíme tu konstrukci střechy, a v tu chvíli je to ideální sladit s tím dodavatelem komínu, kde on už může vlastně se pohybovat po té stropní konstrukci, může se pohybovat už nějakým způsobem po střeše, a navazuje hned na to potom třeba realizace krytiny. Takže to je asi u většiny staveb nebo rodinných domů ideální fáze, protože zase pokud ten komín postavíme dříve, tak tam hrozí riziko, že třeba tesaři při montáži krovu můžou do toho komínu šťouchnout, nebo pokud tam mají nějaké větší konstrukční prvky, tak je tam prostě riziko, že se ten komín poškodí. Takže to jenom v krátkosti jsem se tu snažil vypíchnout nějaké hlavní neduhy v podstatě nebo komplikace, s kterými se na stavbách setkáváme.